Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na 1v4 kolobana s mým nejoblíbenějším desítkovým TDčkem. Toto video vám přináší GameCenter. Nová doplňková aplikace k AppGallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na GameCentru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás pořád za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slehových kuponů dostupné pro všechny hry z AppGallery. Pro klejmnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Věrnostní odměny si můžete klaimnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40 eurový slevový kupon. Kupony klaimnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, kupony... A tam vyzvednete právě ty, vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Jak jsem říkal, dneska se podíváme na replacement nejoblíbenějším desítkovým TDčkem. A jak už vám tady může ze samuraj na boku být jasný, jedná se o Horinku. S Horinkou uh, máme na tomhle uh, kanále spoustu kontentu, uh, spoustu, spoustu videí. Uh, jed, uh, jedním z nich je taky, um, nevím jestli je to jako aktuální damage rekord, ale byl to docela dlouhodobý damage rekord s horinou, uh, uh, skoro 9000 damage, uh, bitvu, uh, pardon, odkaz na tu bitvu budete mít uh, tamhle vpravo v rohu. Dneska se podíváme na 1v4 kolobana, který jsem mi povedl několik dní zpátky, uh, vy se koukáte na stream, jste tu bit, uh, bitvu viděli už uh, minimálně jednou. No a pro uh, všechny ostatní, tak uh, tady se na ní podíváme znovu. Horina, moje nejoblíbenější desítkový TD, v průběhu bitvy si vysvětlíme proč na Fňaustu. Proč i Horina moje nejoblíbenější desítkový TD je pře právě přesně ta věc, která tady právě klikla. A to jsou goldový AP. Uh, tady ty goldový AP, mají totiž jenom o 15 alfa damage menší než standardní AP, ale mají 390 mm pene. A 390 mm AP pene je prostě a jednoduše nejlepší munice ve hře. Prostě, prostě nejlepší munice ve hře. Tečka. Prostě tečka. A díky tomu, že získáváte oproti standardním AP nějakých 80 mm pene a ztrácíte jenom 15 alfů, v praxi to znamená, že je, tady jsem měl ještě 12 APček, ale teďka je praxe taková, že že tam mám 3 APčka, kdybych někdy chtěl dát prostě vykřičník za 700 a ne 681, ale ten tank prostě hraje full gold. A prostě desítky, můj názor je takový, že desítky se nehrajou o toho, aby se nějak vydělávali nebo šetřili kredity. Šetřili kredity je lepší slovo, protože jsou tady desítkový kolektory, s kterými se vydělává skvěle, že jo. Ale... Já každému jednomu z vás, který bude hrát tenhle ten stroj, doporučuji hrát tenhle stroj full gold. Protože není jediný důvod tam střílet ty standardní AP. Tady bohužel jsem dostal nepříjemnou ránu od, uh, od Dead Stary. Půlka HP děkujeme. Uh, těch 80 mm penetrace. Uh, to tak absolutně přebije uh, jakoby ten uh, těch 15 demič rozdíl který uh, který tam je jinak uh, tady další věc proč je tady prostě to dělo fakt asi prostě asi jedno z nejlepších děl ve hře úplně na tedy jak minimálně je uh, za prvý přesnost, ale hlavně prostě ta disperze to dělo se skoro nerozměřuje. Já se můžu prostě otáčet do kolečka a mám furt skoro doměřený kruh, že stačí dotáhnout jenom malinko. Uh, modelový příklad grill kdykoliv se pohnete korbou, tak prostě kruh udělá. No, takže tak. A díky, díky tomu jste prostě schopni za prvý trefovat snapshoty, za druhý mít strašně ohromně vysokou efektivitu střelby. Není nic lepšího, než prostě mít natolik dobrý dělo, abyste trefili a natolik dobrou pene, abyste probili. Já když tenhle ten stroj hraju, tak prostě v momentě, kdy bouncenu třeba dvě rány zabitu, tak jsem neskutečně vytočený. Protože za prvý to je 500 plus, takže třeba 1112 damage, o který přijdete. A za druhý, prostě, nevím, když bouncnete baun, když prostě goldovým AP, co má 390 peně, třeba bok Leoparda, tak nejste úplně način. Ten gun Lim, o kterém jsem mluvil, prostě, prostě. Tak, no. Další obrovská silná věc na tomhle tom děle je DPM, jinak je 1v4 od teď. Vy 10,4 z 560 alfů na AP standardním nebo z 545 na goldovým. To znamená, tenhle ten stroj má nějakých 3300 dpm, s adrenalinem nabíte nějakých 8 sekund. To jsou prostě absurdní čísla. Vy máte dělo, který trefí 95% toho prostě na co zamíříte. Jste schopni trefovat weak na 400 metrů a to je prostě pravda a máte DPM, máte obrovskou pene. Na platformě, která, jo, pardon, na platformě, která je velmi pohyblivá, jako ten vzlet je mým, jo, o tom se bavit nebudeme, ale na platformě, která je velmi pohyblivá, 50 maximálku a armor, který je schopný docela dobře fungovat proti metkům, když se nějak uhlujete, dobře požírá hýty a a já nevím, tohle to jsou prostě moje argumenty pro to, proč je Hory na nejlepší desítkový TDčko, uh, pro mě osobně, pro můj osobní uh, playstyle. Takže, uh, doteď jsem v té zatím nějak úplně nekraloval, mám tady 4000 damage, což uh, pro mě není ani průměr. Každopádně dostali jsme se do této tý 1v4 situace, a tady ještě nějaký HPčka jsou. Uh, jak jsou na tom animáci s HP? To si teďka nejsem úplně jistý, myslím se, že TVPčko je na dvě. EVP je na dvě, tortoise na jednu, stára na dvě, myslím si, že tak nějak to je. Každopádně, co já teďka dělám? Zjistil jsem si, že tady nikdo není, tady, že nikdo není zatím. A já teď couvám. Já se potřebuju dostat co nejdál od těch několika příjezdových cest. Respektive, když si odsouvám dostatečně daleko, třeba ideálně sem, sem za ten strom, tak budu moct jít velmi jednoduše kryt všechny příjezdové cesty ke mně. Tady zprava, oba nájezdy, podjezd, tady podjezd. Kdybych zůstal tady, může prostě rozjetý TVP -čko s engine boostem přijet tady z vrchu šedesátkou a já nestínu zareagovat, dostane se mi na bok, dáme tři rány a dohrál jsem. Takže já teďka potřebuju získat, získat prostor, získat prostě nějakou vzdálenost, s který můžu manévrovat. EVP tady píklo, já mám nabitý výkřičník a vidíte, že na tyhle ty situace uh, prostě je cool tam mít aspoň pár APček, protože kolikrát se stane, že máte nabitý výkřičník, nemák má třeba 692, tak ho prostě dopnete na výkřičník. Ale protože to goldový APčko má výkřičníky jenom 681, tak právě proto pro ty výkřičníky, v podstatě ty výkřičníky jsou jediný důvod, proč tam vozím normální APčko. Tak nějak. Doslova to doslova také. To takže tady mi padl high roll uh, na to TVPčko, což určitě velmi pomohlo, on mě bouncnul. Takže pořád uh, se můžu hodně teoreticky nechat trefit uh, AP od Stáry samozřejmě by mě rollnul s velkou pravděpodobností, ale je tady malá šance, že bych uh, i takovouhle ránu přežil. Nebo případně se můžu nechat trefit od Tortoise, který naštěstí bouncnul Golda. A já opět vidíte, že prostě s těma goldovými APčkami Není ani třeba mířit na V-XP, stačí namířit na tank. Uh, pokud, jste, uh, pokud třeba nech, nechodíte na moje streamy, kde jsem teďka Horinku hrál docela hodně a nemáte to nakoukan, tak teďka uvidíte prostě ten armor. S75, teďka jsem mu teda mohl probít jenom vanu, protože ji nauhloval tím, jak výjížděl ten kopeček, ale v tuhle tu chvíli já ho můžu spát kamkoliv, na Upper Plate, na Věž, úplně kamkoliv. Vtipný je, že vy jste úplně stejně schopný probít na vrchní plát. Mauze, e stovky, prostě takřka nic pro vás nemá armor. Uh, vy, když potkáte ie 7 v Haldownu, tak jí prostě svítí věž ne červeně. Jste schopen prostě trefit kdekoliv vedle děla, probijete. Takže tady uh, díky DPM, -ku, díky PN, -e, díky tomu, že ta S5 byla stoková, se mi tady povedlo zabít. Tím pádem uh, je to už 1v1 proti té stáře, no a Čekal jsem nějaký větší kov, kovbojský souboj a Klučina si prostě řekl, že mi píkne. Takže, takže píkl. Takže mi úplně zadarmo uh, daroval tady ten win a já teda pátým kilem uh, vyhrávám tady tu bitvu. Na damage counteru máme 7240 damage, uh, což by tak nějak mohlo odpovídat. Uvidíme, co nám ještě ukážou výsledky bitvy. Uh, 7240 uh, tisíc nabamcováno, 5 kilů MK, Válečník, Redley Walters, Koloban, uh, High kalibr. Díky tomu, že jsem tady v této bitvě získal všechny jakoby medaile, za který se dostávají kredity, to znamená tady ty, plus válečník, tak uh, to bylo jako 344 tisíc, lomeno uh, 265 tisíc, velmi pěkný zárobek. Uh, a když se podíváme na týmovou tabulku, tak vidíme, že to byla pretty much one man show, máme tady dvě nuly. Klučina stára, animovaný avatar z, z, z hodně drahého balíčku s Defendrama a teda je to úplně nevyšlo no. Uh, efektivita 18, 17, 16. Myslím si, že dvě neprobitý rány z 18 s desítkovým TDčkem je velmi v pohodě. Takže tak, takže tohle to by byla horinka. Mm, můžu vám ještě v rychlosti klidně ukázat vybavení, který na tom stroji mám aktuálně, kdyby to někoho zajímalo. Tohle je můj Ammo Setup, za tímhle si stojím, fakt, prosím, jestli budete hrát Horinu, přílejte Goldy. Uh, co se vybavení týče, mám tady nabiják, uh, jinak s tím, ri, ri, s tím reloadem jsem se sekl, říkal jsem 104 4 nabíjí 101. sorry. Uh, pak kompresor, protože aim time je natolik dobrý, že nepotřebuje zlepšovat uh, a hodí se, nebo mýmu playstylu vyhovují rychlejší náboje a uh, plus vyvážené dělo. Mýmu playstylu vyhovuje lepší přesnost. Uh, ten s, s, tím stabíkem jste fakt schopný z fakt trefovat a uh, v tomhle případě je to jako, ale to je prostě subjektivní. Uh, pak tady mám vylepšený moduly, mám tady armor místo HPček, mám pocit, že to funguje. Funguje to minimálně proti metkům třeba, Fak, fakt si myslím, že, fakt si myslím, že je tam poznat trošku rozdíl. Uh, samozřejmě rychlejší opravy, maskovačka, protože ten stroj se dá hrát i u kempeně, paradoxně velmi dobře díky tomu dělu. A uh, ta maskovačka docela dokáže kamtrvat tu obrovskou siluetu, to znamená nízký kamobonus z toho tanku, uh, jako takovýho. akcelerátor a systém doručení doplňků. Takže tak, tohle by byla Horinka. Všem doporučuju tady ten stroj udělat, je to prostě strašně moc velký kladivo. Takže jo, já doufám, že se vám tady uh, to videjko líbilo, tady ta bitva líbila, pokud uh, jo, budu moc krát uh, rád za palec hore, nějaký koment, a nebo pokud se vám můj content uh, extra líbí, tak můžete určitě zvážit uh, v podporu formou členství, která začíná už od 14,90 korun měsíčně, odkaz v popisu. A těch výhod, který se vám odemknou, těch je opravdu hodně. Díky moc, mějte se a vidíme se u dalšího videa nebo streamu. Zatím ahoj. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanál podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče.